Lidi na lidi jsou jako saně, člověk na člověka jako kat. Podívejte se na ně, musíte naříkat. Obrdopití mužíka mydlí, domnívaje se, že vyhraje. Klidně seďme na židli, čtěme Bibli, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na Žida přišla veliká bída, jak ti bídní Filištíni válku ve sne byli líní, až potkali Davida. David šel do války, volky nevolky, z velké dálky nesl bratrům homolky. V pochodu se cvičil, v hodu dal si pro strejčka příhodu 3 šutry do tobolky. Hej, hej! Kam se valej? Ty jsou malej! Takhle Goliáš ho provokuje, David slušně salutuje, když mu ale obr plivnul do očí. David se otočí, prakem zatočí. Když začínáš, no tak tu máš, byl si velký, já měl kuráž a jaký byl Goliáš. No, v celku to, co jsme teď slyšeli, není nic nového, to je stará příhoda. Ale zajímavá věc, ono to má pokračování. Jestli masy nebudou dost masívní a zůstanou ještě pár let pasívní,